Ahoj, vítám tě na dnešním sestřihu z mého dne, kdy jsme se neučili a šli jsme na prezentaci Karla IV. Do gymnázia Vítězslava Nováka. Tak si užij video. Tady ten menší sestřih líbil. Bohužel jsem nestihnul vzít víc záběrů, protože se tam ani nemohlo natáčet. Zanechte like, odběr, subscribe a budu rád za sdílení. Takže čau, u dalšího videa.